Přátelé, dneska si uděláme takové složitější jídlo, ale klasiku českou, která první mizí v hospodách, když je na jídelním lístku. Ano, správně, španělský ptáček, krasavec. Vždycky si ho taky dávám, protože prostě je to lahoda. A když už si děláte španělský ptáček, udělejte si jich víc, protože nemá cenu dělat jenom jeden, dva, to je nesmysl. Já jsem šel, pořídil jsem si maso hovězí zadní, takovýhle krásný pláty, naklepal jsem si a připravím se k výrobě. Takže první co? Maso osolíme, pepř opepříme. Je ideální, když máte svého řezníka, přijdete k němu, řeknete, prosím vás pěkně, budu si dělat španělský ptáčka a on vám připraví, nařeže takovýhle krásný pláty, které vy posléze pouze naklepete. Tak, dále potřeme hořčicí. Důležitá věc. Já osobně si myslím, že naše španělský ptáčky jsou snad jediný na celém světě, protože ať si je dáte kdekoliv jinde, tak tam v podstatě ty ruláde, nebo jak tomu říkají, tak tam nenajdete to, co tam dáváme my. A naopak, když to děláte u nich, jako třeba jsem dělal já, tak přijdou a co to tam dáváš, tady vejce tam nepatří, takovýhle. Takže ty náplně jsou jiný, ale španělský ptáček je jedinečný. Co dál? Slanina. Pláteček slaniny. Dále takovýhle kus cibule. Dále okurku. Když jsou ty pláty větší, tak můžete dát víc okurek. A samozřejmě kus nějaký klobásy. A samozřejmě vejce. Takhle to tam pěkně si připravíme. A teď balíme. Balíme tak, že normálně přehneme, jo, všimněte si. A tady ty strany trošku natáhneme a stočíme dolů. Jo, no a jedeme. Jo. Jde o to, aby nám to nevypadlo. V podstatě po takovém 160. ptáčku už to budete mít v krvi. Já to takhle zamotávám v ruce, ale kdo si nevěří, tak může samozřejmě použít špejle nebo nějaký párátko nebo provázek stáhnout. Jo, ale úplně normálně stačí takhle rukou. Tam, kde končíte, dáte do hrnce, tam jsem si trošku rozpustil sádlo. No a točíme dál. Jo, v podstatě jde o to, aby nám to ze strany nevypadlo. Tenhle ten je dlouhý, takže se to krásně balí. Jo, a už to vemu do ruky, takhle prstama si to pěkně ze strany tam zašoupu a mamo. Tak jich mám 6 hotových. Takhle to vypadá, trošku jsem ještě ze zora potřel sádlem. Dávám je do této formy takhle, aby k sobě hodně naráželi. Proč? Aby se mi neroztekly. Jo? Takhle udržej tu formu a dám je teďka na takových 20 minut do trouby na 220
aby se prostě ta, ten španělský ptáček zatáhl. Jo? A mezi tím si uděláme základ. No a uděláme si základ na omáčku. Musíme vždycky vidět, komu to děláme, protože existují takzvaný omáčkožrouti, který maso zanechají a snědí nám omáčku a my máme jenom maso, jo? Vys u mě doma. Tak více omáčky, to znamená více cibule, více základu, všeho trošku více. Trošku sádla, necháme roztopit, rozehřát. A mám tady asi 4 cibule, nakrájený najemno. Vložíme na sádlo, už se těšíme. Touhle dobou už byste měli mít jakoby hlad. Jo, už to musíte vidět na tom talíři. Od této doby to vlastně začíná. Asi 4 kuličky nového koření. Asi 10 celého pepře. A dám jeden bobkový list. A teďka to nechám vlastně do tmavo-červena, to znamená takových 10-15 minut to budu v opíkati, moc se nevzdalovat, leč se nám to spálí a budeme to dělat znova. Tak v této fázi spozorníme takových 15 minut, jo, občas takhle promíchnete, protože pak to jde hrozně rychle, jo, to už pak by se spálilo, bylo by to hořký, to my nechceme. My chceme jenom, aby to mělo pěknou barvu, proto to vlastně tu cibuli opejkáme takhle víceméně do tmava. Budeme zalívat vývarem nebo vodou, tak když nám to takhle začíná pěkně tmavnout, tak je to ten čas. Co my přidáme? Já přidávám lžičku rajčatového protlaku kvůli že samozřejmě chutí i barvě, má to lepší takovou hustější barvu. Dále přidám hořčici. Trošku kápnu láku z okurek a nalejeme tam ten vývar. Říkám, to je podle toho, kolik chcete ty omáčky. Tak necháme provařit a potom to nalejeme na ty ptáky dole. Tak si to vyndáme, tady vidíte tu šťávu z toho masa, jak se krásně dostala ven. Zalijeme základem a necháme si ještě trošku na straně, jak se nám bude v troubě ta šťáva odpařovat, tak budeme dolejvat tady tím základem. Šoupneme do trouby, stáhneme na 180 stupňů a necháme tak hodinku a čtvrt. Uvidíme podle velikosti ptáčků a pak budeme pokračovat. Tak. Ptáčky jsem vytáhl z trouby. Už tady šahnu, tak už jsou víceméně hotoví. Přendám do jiného hrnce a omáčku lehce zahustíme. Když tato je tak hustá, že to bych dát nebude potřeba, ale přesto trošku zahustíme. A to tak, že si vezmeme hrneček, přidáme trošku másla, necháme rozehřát. Vložím na kostičky nakrájenou slaninu a nechám ji opéci. Jo, protože já to mám rád, když je tam na tom ptáčkovi ta slaninka, tak přendáme a uděláme si jíšku. Tak osmahnutý špek takhle posypu tady na ty španělský ptáčky a do tuku přidáme takhle lžičku mouky. Jo?
namícháme, uděláme tmavší jížku a tu vlijeme do naší omáčky. Tak, úplně úžasný. Já to budu podávat z rýží, takže může být řičí. Scedíme na ptáčky. Cibuli propasírujeme. A teďka ještě necháme tak 20 minut lehce probublávat. Jo, teď se to všechno vlastně spojí dohromady. Teď to bude ta radost, jo, takže ještě těch 20 minutek to maso ještě nasákne tou šťávou pořádně. No, my už máme tu rejži hotovou, za chviličku budeme podávat 20-30 minutek. A takhle to vypadá na konci, krásné jídlo, všichni ho známe, jenom ho neskazit. Trošku víc práce, ale ta se vyplatí. Přátelé, do toho a bojujte. Fakt to jde, když to budete dělat jako já. Pokud se vám moje videa líbí, klikněte na odebírat, uděláte mi tím radost.